Ještě, že mě neviděl. Musím si ji podívat. Někam zašel. No nic. Co se to zůstalo? Pane, slyšeli jste ten výbuch? Můžete mi říct, co tu děláte s tím laserem? Co prosím? Co tady děláte s tím laserem? A s jakým? Takže jste to byl vy. Takže jste to byl vy. Ojeje, to jsem si bála. A teďko ještě fotka.